Vítám vás u dalšího dílu pořadu Indián. Dneska tady máme konečně vyhlášení ankety hry roku 2013, no a já vás tím samozřejmě rád provedu. A Gelu tu není sám, samozřejmě jsem zde i já, Fiola, a vy jste v uplynulých 7 dnech hlasovali v našich nominacích ohledně hry roku 2013 a dneska si už představíme výsledky. A kromě toho, že jste i hlasovali, tak jste samozřejmě i soutěžili právě o ceny, které máme tady na tom stolečku, ale nebojte se, že by jich bylo tak málo. Tohle je jenom pouhý zlomek, jenom ukázka toho, o co všechno jste hráli. Ale abychom je taky mohli rozdat, nejprve musíme začít. Musíme vám všem poděkovat za to, že jste se naší ankety účastnili. Dohromady jsme totiž nazbírali něco mezi 5 až 15 tisíci hlasy, což vedlo i k tomu, že jsme rozšířili množství cen. Ale prdlaj s 15 tisíci, no bylo vás prosím vás přesně 5013. A tak jako nepřepísklo jsem toho moc, ne? Docela dost. Každopádně takovému úctyhodnému počtu musíme poděkovat převážně i našim partnerům, kteří se do ankety zapojili. Byli jimi například server checkgamer.com, RealGeek a server Zing.cz a ankety se zúčastnilo i Doupě.cz. Moc krát děkujeme, i bez vás by to nešlo. Teď už máme ale správný čas vyhlásit si první kategorii, takže přichází nejlepší hra na PC. V rámci kategorie počítačová hra roku 2013 diváci rozhodli a vítězem se stává Assassin's Creed 4. Assassin's Creed se již tradičně drží na nejvyšších příčkách herních žebříčků a není se čemu divit. Dohromady se ve světě prodalo 55 milionů kopií her této série. Zkuste si to představit na jedné hromadě. Wow. Co se týče dílu Assassin's Creed 4 Black Flag, tak ze všech stran slyšíme: "Vždyť tohle už není Assassin." No, ale i tak získává cenu hra roku, takže špatná hra to rozhodně nebude. Druhé místo obsadil BioShock Infinite. A na třetím místě je Tomb Raider s Larou Croft. Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone. There's no other choice. I've got to do this. Koukám, že v komunitě máme hromadu asasinských přívrženců. Co ty na to říkáš, Gelu? Mně se to líbí, protože Černovous si to opravdu zasloužil. Jo, Černovous. Čestého památce. Co se tobě líbilo na té hře nejvíc? Já vím, že si dělá recenzi, právě proto se tě ptám, připomeň nám to, čím je ta hra zrovna tak dobrá v tomhle roce. Zrovna tahle hra? No ale ono je to v podstatě Assassin's Creed 3, akorát tam doplnili věci, ono to nebyla revoluce, ale zvládli konečně jakoby dodělat takový ty dílčí systémy, jako je ekonomika, volný svět a všechno už to jenom prostě působilo ucelené. Dobře, jinak ty jsi tedy ukázal toho Černovouse jako postavičku a vy se teď dozvíte, kdo jí vyhrál. My jsme se rozhodli, že vás nebudeme tak napínat a právě teď vyhlásíme celou soutěž s hrami roku 2013. Zde jsou výsledky. Výherci, podívejte se na sebe, právě teď jste na obrazovce a míří k vám ceny, které jste mohli vidět na stolečku. Každý dostane něco. Výhercům moc krát gratulujeme. A nyní už je čas vyhlásit si, jak dopadla kategorie Xbox 360. Kategorii Xbox 360 hra roku 2013 se stává vítězem GTA 5. Tohle bylo přeci hned jasné. Vždyť jaká jiná hra vám nabídne všechno. Od akčních přestřelek přes honičky v autech až po rekreační pohodu u bazénu. GTA 5 si první místo v kategorii hra roku pro Xbox 360 rozhodně zaslouží. Jen tak pro zajímavost. Black Ops 2 vydělalo během prvních 24 hodin 500 milionů dolarů, GTA 5 800 milionů. A během prvních 3 dnů hra dokonce překonala hranici 1 miliardy dolarů a stala se tak nejen nejrychleji prodávanou hrou, ale nejrychleji prodávaným produktem zábavního průmyslu vůbec. Hra získala mnoho ocenění po celém světě a díky vám je nyní i Indián hrou roku 2013 pro Xbox 360. Na druhém místě je oblíbená taneční hra Just Dance 2014.
na třetím místě celkem nečekaně bojovka Devil May Cry. Fought back. But after all that anger, violence and death, you have to dig deep to see if you're still sane or if you can still call yourself. Po úspěchu, který jsme měli s Killerem ve vánočním dílu, vám chceme udělat radost. Přichystali jsme si pro vás takové menší překvapení. Zahajujeme totiž videokonferenci s Killerem. Ahoj Killere, jak se máš? Zdar, mě je právě nejlepší. Ale co pak se děje? Víš, co se děje? Každý rok se nám trpím za to s prostou obálkou. Minulý rok ma ovalili, zvězali, uniesli, chceli ma zabiť a potom som ešte spadol cez strechu. Dobře, Killere, tak nám to už ukáž. No nie tak zhurta. Najskôr si pekne pozrite, čo všetko to obnášalo. David, doneste nám obálku. Čekání na hru roku přerušíme kategorii PlayStation 3. Tam se vítězem stává The Last of Us. Jo. Čekal jsem to, chtěl jsem to a jsem za to rád. Hra, která si vítězství v kategorii PS3 rozhodně zaslouží. Na Metacritic má závratných 95 ze 100. Každý o ní slyšel a každý si ji chtěl alespoň jednou zahrát. The Last of Us. Exkluzivita pro konzoli od Sony, u které její vývojáři trefili hřebíček na hlavičku. S nespočtem cen za grafické zpracování, příběh, soundtrack, nejlepší dabéry, multiplayer a prakticky úplně všechno ostatní. První víkend prodala více než 1,3 milionu kusů po celém světě a dnes vyhrála i naši skromnou anketu. No a ty Doc a jejich výtvor si zvládli vítězství i přes silnou konkurenci uzmout pro sebe, a to nejen tady, ale i po celém světě. Gratulujeme. Na druhém místě je Beyond Two Souls. A na třetím nejúspěšnější sportovní fotbalová hra FIFA 14. The hunger, the determination to push limits, to fight, to run, tackle, defend, attack, score and celebrate. As the new season dawns. Možná si teď říkáte, jestli to byl konec. A Killer už tady nebude, nebojte, my s tím stále udržujeme videokonferenční hovor. No a vzhledem k tomu, že právě se blížíme ke kategorii Nintendových her, by mě zajímal jeden dotaz. Killere, prosím tě, co si myslíš o Wii U? Patří do té stejné generace konzolí jako PS4 a Xbox One? Wii U. O tom nám raz hovorili náčelník Dutý Pambus. Mala to byť taká podivná magická skrinka s dvoma obrazovkami. Jak je vůbec možné, že na Slovensku o nových konzolích nevíte vůbec nic? To skutečně doteďka ještě používáte PlayStation 2? Aký PlayStation? My sa to hráme na abakusoch a solárnych kalkulačkách, však my tu nemáme elektrinu. My si doma vytlačame elektrinu zo zemiakov. To sú brambory, ak by si nevedel. Dobrá, tak teďko už raději opravdu přejdeme k tomu vyhlášení. Takže přichází kategorie Nintendo. V rámci ankety Hry roku 2013 v kategorii konzolí a handheldů Nintendo se vítězem stává Rayman Legends. Rayman Legends, ako inak, tento šlahnutý chlapík s oddelenými končatinami a partiou kamarátov trpiacich rovnakou psychickou poruchou ako on, si získava srdcia hráčov už dlhé roky. Posledný diel série navyše priniesol dynamickejšiu hrateľnosť a neuveriteľne epický soundtrack, vďaka čomu sa stal oveľa úspešnejším ako predchádzajúci diel Origins. Na druhém míste sa umístil slavný Super Mario 3D World. A je vidět, že fanoušků Pokémonu je v Česku stále dost. Pokémon X a Y, třetí místo.
Osobně mě velmi potěšilo, že právě Rayman Legends vyhrál tuhle kategorii. Proč třeba tě nepotěšil Super Mario? Hlavně ten Rayman je prostě hra, kterou mám rád a vyřádil jsem se na něm. Jasně. Hezky z toho vybruslil. Pojďme teda zpátky k hrám roku. Killere, teď už nám tu obálku dáš? Ha, to by si chcel. Najskôr sa pozrieme, kam sa dostali Booker za Elizabeth. No a pak co? No a potom uvidíme, ako získali obálku. No, ale my nemáme čas, tak si pospieš. No, povedzme, že cestou stretli niekoľko magorov. Hry roku 2013 v rámci kategorie Nezávislá hra roku se stala v komunitě Indiana hra Space Engineers. Space Engineers je výborná indie hra od českých vývojářů. A co je není tak úžasného? Tato hra splní vaše dětské sny a promění vás v astronauta. Vytěžíte minerály z asteroidů, připravíte materiál a jde se stavět ten nejlepší vesmírný koráb v galaxii. No a pak ho můžete jít otestovat s partou kámošů. Už je totiž hotový i multiplayer a ten, panečku, ten je opravdu něco úžasného. Hra dostává úplně nový rozměr a pohltí vás na 140%. Vesmírní inženýři tedy byli jasnou volbou pro kategorii Indie hra roku. Gratulujeme! Na druhém místě se umístila hra Starbound. A na třetím místě The Stanley Parable. This is what employee 427 did every day of every month of every year. Máme tady napůl rozdělanou hru, která vyhraje celou kategorii. Fiolo, víš, co by mě zajímalo? Killere, prosím tě, jaký je tvůj názor, že taková alfa hra jako Space Engineers může vyhrát celou kategorii? Ne, počkej, mám na něj lepší otázku, neptej se ho na tohle. Spíš by mě zajímalo, proč třeba nevyhrál Stanley Parable, který umělečnější stránku podává daleko líp? Zeptej se ho. Ale já si spíš myslím, že bychom se měli trochu posunout v tom pořadu jakoby dopředu, takže navázat jakoby na kategorii, ve které budeme teďko pokračovat. Okay. Takže prosím tě, Killere, ty třeba sám osobně máš nějaký tip, kdo by mohl vyhrát ten nejlepší trailer? Ne, počkej. Trailer a soundtrack a nejhorší hra roku, to všechno musíme spojit dohromady a nemáme čas se ptát nějakých lidí, obzvlášť na Slovensku, co si o tom myslí. A takže prosím tě, Killere, hodně zkráceně, řekni nám svůj názor. No, já si myslím, že... Já jsem ti říkal, není čas, jdeme na to. V kategorii herní trailer roku 2013 komunita Indiana zvolila video Assassin's Creed 4 101 trailer. A není se čemu divit, tento trailer ukazuje veškeré prvky Assassin's Creed 4. Natknul mnoho hráčů i nehráčů série Assassin's Creed. Ukazuje nejen pokročilou next-genovou grafiku, ale také nové ovládací prvky a blíže vás seznamuje s postavami. Málo kdy se u některé hry vidí podobná věc. Možná právě to byl důvod, proč komunita zvolila tento trailer trailerem roku. Na druhém místě zůstává trailer GTA 5. I'm gonna keep cool. My job, my score, get your own! You are alone, you pathetic psycho! A na třetím, The Last of Us. What are you so afraid of? I can take care of myself! How many close calls have we had? You make every shot count. I got this. V kategorii herní soundtrack roku 2013 naši diváci hlasovali pro následující první místo Music of GTA. Druhé
druhé místo Assassin's Creed 4 Black Flag, hlavní motiv od Briana Tylera. A na třetím místě se umístil Rayman Legends a jeho soundtrack. Opravdu nevím, proč tuhle kategorii vůbec máme, ale dobře, pojďme ji na poslední chvíli přejmenovat. Tohle bude Epic Fail roku 2013. A vítězem se stává Ride to Hell Retribution. Troufalost tvůrců téhle nemožnosti nezná mezí. Vydají hru, kterou kritika po celém světě smete vlnou odporu, ale i tak se nebojí vydat verzi pro Xbox 360, PS3 a expandovat na mobilní telefony. Přitom je hra samý bug, propadáte texturami, často se ve správný čas ani nenačte, co má, anebo dokonce vaše ovládaná postava z ničeho nic zmizí. A to vše za příjemných 20 euro. Zajímalo by mě, na co těch jejich 140 followerů na Twitteru vlastně čeká. Na druhém místě Walking Dead Survival Instinct za spackanou a nedodělanou hru podle seriálové předlohy. A na třetím místě se umístil Star Trek The Video Game za totálně zprasenou filmovou konverzi s nelogickýma bugama, nelogickým gameplayem a nelogickým názvem. Myslím, že v tuhle chvíli už nemá ani vůbec žádný smysl ptát se na obálku, co? Som rád, že to chápeš. Položím ti otázku. Čo by si spravil, keby si potreboval nájsť niečo cenné? Na cennosti byl nejlepším svým vždycky Mario. Dobre, ale myslím skôr niečo historicky cenné. Už je mi to jasný, ty myslíš nejakého archeologa, že jo? Presne tak. A tento archeolog má navyše väčšie prsy ako ty. Oh, ty sa mi líbí. Thank you.
Tak jo, Killere, teď už víme, jak to celé bylo, ty zápasy o tu hru roku, ale myslím si, že to ví i diváci a čekají na to, jaká bude hra roku. Prosím tě, ta obálka. Myslíš tu obálku? No, ano, ta, to jako přečteš ty, nebo nám to pošleš poštou, nebo jak? Kontrolující vrecko. Počkej, co je vrecko? Myslíš tím kapsu. Jo, kapsu. Počkej, Killere. Počkej, co? Co jsi to naučil? Já tu fakt mám obálku v kapse. To je úžasný trik, naučíš mě to někdy? Tak rychle rozbal to, já už chci vidět, kdo vyhrál. Tady budou výsledky. Přečteš to? Dobrá. Hrou roku pro rok 2013 v rámci komunity Indiana se stává... GTA 5. No tak to... Hrou roku 2013 se v rámci komunity Indiana stává GTA 5. Je to pravda? Vidím a slyším dobře. Grand Theft Auto 5 je hrou roku 2013. Velká herní plocha, náhodné úkoly, skryté legendy, příroda, rychlá auta, peníze, tři hratelné hlavní postavy. A to se zatím bavíme jen o single playeru. Multiplayer má na druhou stranu zase vlastní funkční burzu s cennými papíry, s tím je spojená i vlastní in-game měna, tuning aut, poflakování se svými gangstry po městě a najdete tu prostě všechno možné i nemožné. Nehledě na to, že se jedná o nejrychleji prodávanou hru na světě. Grand Theft Auto si to prostě zasloužilo. Ohromná gratulace. Hey, let's bounce. Bounce. We're bouncing now. It's getting ready to go. It's getting ready to show. Na druhém místě se umístila hra Assassin's Creed 4 Black Flag. A na třetím místě BioShock Infinite od Irrational Games. Díky, Killere, že ses k nám připojil k dnešnímu vyhlašovacímu dílu Indiana a to je všechno, můžeš jít. Ča. Poslední kategorii už totiž zvládneme bez tebe. Právě teď nás čeká, víš co? Ano, nejočekávanější hra roku 2014. Tam jste také vybírali z pěti takzvaných žhavých titulů, na kterých se nemůžete dočkat. Pojďme se na to tedy kouknout. Jako nejočekávanější hru roku 2014 komunita Indiana zvolila hru Watch Dogs. Přesně tak. K zaslouženému vítězství ve své kategorii gratuluji akční adventuře vyvíjené pod taktovkou Ubisoftu a týmu vytvořenému z těch nejkvalifikovanějších odborníků. Hra Watch Dogs se odehrává v nedaleké budoucnosti, v níž je vše ovládáno počítačem. A proč je hra vlastně tolik očekávaná? Důvodem je nejspíše její naprosto skvělý hackerský podtext. Díky počítačově ovládanému světu je všechna obrana takřka jednoduše prolomitelná. Toho ovšem bude umět využít hlavní hrdina, s nímž se vydáváme vstříc zcela nově otevřenému světu, kde je možné doslova všechno. Naší zbraní se tak i hned stává celé město. Ještě jednou velká gratulace. Na druhém místě se umístil Zaklínač 3. A na třetím místě pak Restart Tifa. The cloth that hides me. The tools that arm me. All lead to that priceless moment. Přichází konec našeho pořadu. My vám moc děkujeme, že jste se dívali, že jste se účastnili ankety. Se. A... My ještě nejsme na konci pořadu, jestli si pamatuješ, tak jsme vyhlašovali ještě jednu kategorii. Ne, žádné další kategorie nejsou, Gelu. Ale v minulým díle ta kategorie prostě byla vidět. Diváci měli možnost hlasovat. Já ti zakázal, jestli jsme se o tom bavili a není uznaná, není oficiálně uznatelná. A já si myslím, že diváky moc zajímá, který Pixel Dungeon vyhrál v Geluově speciální kategorii. V rámci speciální Geluovy kategorie hry roku 2013 se vítězem stává... Sirius Sam, i když vlastně vůbec... nominacích nebyl. No tak tohle jste nemohli čekat. Jak byste si dokázali představit hry roku, ve kterých by nebyl Serious Sam a nevyhrál by, takže je to tady samé. Nadejím to, seš nejlepší kluk. Na druhém místě pak skončil druhý Serious Sam.
Serious Sam 2, juhu! Tak přece jenom nemůžu tam pořád rvát ty stejný videa, že jo, a ta dvojka to byl fakt dobrý díl, že jo, měli jste tam komiksovou grafiku, bylo tam všechno. Aby tahle soutěž nevypadala tak moc skorumpovaně, tak třetí místo náleží pravému vítězi, tedy prostřednímu a také třetímu Pixel Dungeonu. To první místo v Gilovově kategorii obsadil třetí Pixel Dungeon. Jste mysleli, že hry roku může vyhrát nějaká jiná hra. Ne, Serious Sam je věčný. Chápete, proč se mu to zakazovalo? Přesně z těle těch čtvorků, vtípků. A pak jsme pořád neustále označováni jako děti v televizi. Alespoň na konci tomu dáme nějakou strukturu, takže pokračuj tam, kde jsi se předtím loučil s diváky. Myslím, že jsi děkoval za sledovanost nebo něco takového. Ano, děkovali jsme za sledovanost, děkovali jsme za hlasování v anketě a chtěli jsme taky říct, že kdo to nestihl a nehlasoval tento rok, tak může příští rok. A hlavně sledujte naše stránky indian-tv.cz, kde jsou další informace kolem Indiana. Dále nás sledujte také na našem YouTubeovém kanálu a nějaké novinky se určitě dočtete vždycky i na Facebooku. Ty linky, co říkal Gilu, si zapamatujte, protože jsou mega důležitý. Ale prdla, jistě jsou dokonce teda důležitý. Skoro tak důležitý jako informace, že za 14 dní tady bude opět klasický díl Indiana. To znamená recenze, preview, reportáže. Určitě už na to čekáte jak na smilování jako my. Herní sezóna totiž začíná, my jsme se jí nemohli už očkat. No a to už je pro dnešek vážně vše, takže mějte se dobře a za 14 dní. Ahoj.